OK, takže máme tady ty teorie na Stranger Things 5 a jdeme na to. Tak jo, jako první teorii tady mám takovou, že vlastně je Will, Eleven a 008, tak by vlastně mohly být jako trio proti Vecnovi. Jo, prostě, že by se spojili a porazili by společně Vecnu. Což jakoby je možný, ale jelikož je Will nějak prostě spojený s Vecnou asi, tak si myslím, že spíše jakoby Will bude jako s Vecnou, aniž by chtěl. Takže jako nevím, jak to tam úplně bude, ale spíš si myslím tu druhou variantu, pač jako ta první by byla fajn, jo, kdyby se spojili, tak by to bylo fakt super, ale asi spíš teda ne. OK, jako další je tady to, že vlastně Karen Wheelerová, Mikeova mamka, tak by nějakým způsobem mohla být Vecnovo sestra. OK, Henryho Creela sestra, nevím, jak se jmenuje, jo, ale prostě, že jo, Henry Creel měl sestru, on jakoby měl jí zabít, ale nevím teďka, jestli jí zabil, ale myslím si, že ne. Takže by vlastně nějakým způsobem ona mohla být ta jeho sestra. Její, jako první důvod, jo, je jí fakt podobná a druhý důvod je takovej, že vlastně tady je obrázek, tak ona tam jakoby má ten dům Henryho Creela, akorát, že co by tam dělala jinýho. Takže taková jako teorie, možná trošku spoiler, ale myslím si, že by vlastně jakoby mohla být jeho sestra. OK, jako další tady je teorie, že by se vlastně Eddie mohl vrátit. Což jakoby úplně nevím, ale možná jo, protože koukejte, tady to prostě je z toho jakoby plakátu na 5. sérii, tak prostě je tam kámo Eddie. Nevím, jestli to je teda Nancy nebo Eddie, ale vypadá to spíš jako Eddie. Doufám určitě, že se vrátí a jakoby je menší šance, že asi spíš ne, protože jsme ho viděli umřít, ale snad jo. No a tohle je všechno. Každopádně prostě doufám, že neumře, jakoby nikdo, i když jo, samozřejmě musí někdo umřít, ale no, uvidíme a mega se těším na 27.12. a potom ještě 1. ledna teda, ale už se těším, lidi, OMG. To je všechno a nevím, užijte si dnešní den. Čus!